Dalšího videa. Tohle je part 2, nová a bohatá rodinka a omlouvám se za zvuky v polohoze. Mám tady nějaký, ne já, můj strejda se tady pustil film a on už je prostě večer, jo. Jinak part 1 jsem nedokončila, takže tohle je pokračování part 2. Tak pojďme, počkej. Ahoj Juli, nebo jak se jmenuješ, nevím, už si tvé jméno nepamatuju. Jděte si. Jak se máš? Dobře. Hele, mám tady svoji dcerku, kterou jsem porodila dřív než tebe. Je jí 17 a tebe už možná asi mít nebude. Co? A jak to? A já jsem tady byla dřív než ona. Ne? Není hezká? Je romantická? Co? Děláš si srandu? Vykopávám tě hned teď. Co? Tak jo. Pojď, neboj, už tam asi není. Ahoj, já jsem tvá sestra, jestli mě znáš. Jo, znám tě. Tati, mě tady chybí šidle. Jestli nevidíš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A kde je 9? Jako, neboj, hned ti objednám. Pojď mi její mobil. Nevadí ti, že tam budeš natěsněna? Ne, aspoň, že to židle mít budu. Dodnes, ježiš, počkejte, já tady rozsvítím, jestli tady vůbec ještě tady nějaký světlo je. Přijde mi to hrozná tma. Hej, objednej světlo, prosím. Jasně. No, menší světlo to už je. Co si kdo dáte? Já vařím. Nemůžeš vařit, já jsem lepší kuchařka než ty, ale ty jsi na to těhotná, posaď se. Takže, já si dám slaninku s vajíčkem. To si dáme možná všichni. Nevím, jestli mám teda tolik vajíček. Dobře, podívám se. Dobře, nahřeju si sporáky. Tady je zase ta voda, to musíme vypít. Někdo jste něco chtěl? Kdo chtěl maso? Já jsem chtěla taky maso, dobře. Stačí kuře? Jo, stačí. Tak. A teď teda ty slaninky, jo? Slaninky už se vaří a pak uděláme ještě vajíčka. K tomu teda. Za toto maso jsem ti trošku přepálil, to je jedno. Dobře. Jo, lidi, všechno sice asi, že dostavuju, ale já jsem ty věci prostě jako nedala, jo. Hele, tak já ti dám to kuře. Počkat, ještě nakrájet. Tak, už jsem ti to nakrájel. Tak. Chceš k tomu nějakou zeleninu? Nebo něco? Mrkev. Taky nakrájet? Jo. Tady. Děkuju. To si pochutnám. Slaninky už jsou hotový. No. Jedna slaninka. Děkuju. Druhá. Děkuju. To vajíčko udělám potom. Třetí. Děkuju. Čtvrtá. Děkuju. Pátá. Děkuju. Šestá pro mě. Taky si poděkuju. Děkuju.
A tak všem přeji dobrou chuť po večeři. Tak, doufám, že vám všem chutnalo a já teď odevzdám talíř. Nebo mě odevzdejte všechny talíře. Já je dám do myčky. Tady tati. Já nic nevidím. Že ten talíř nechce nahoru, se tam nějak přiletu asi. Tady tati. Oh. Díky zlato, bylo to výborný. Jo. Nedáte se ještě něco k pití, když už to budu to zapínat. Ne, to je taky v pohodě. Dobře, nádej si citronatí a líp. Dobře. Kdo se první půjde koupat, děti? Já klidně. Dobře. Tak běž. Tohle si dám. Tak jako co jinýho si mám. Tak, to dám sem do koše. Napustím si zatím trošku sprchy. Dám si tam pěnu. Já tam mám malý děti. A ještě si na chvilku aspoň počkám ještě. Zlato, půjdeme se taky dneska koupat. No, já půjdu. Já dneska asi ne. Zlato, tak pojď už spát, jestli jsi unavená. Jasně, že už usne. Já ji tady všude zasnu. Tak. Tady zasnu. Zatáhnu. Aby nám se dneska nafoukala. Už tu vodu vypni, abyš to. Jo. Pořádně se namydlím. Tak. Teď já jsem si tam nechal pyžamo, přineseš mi ho, jo, přinesu, to je už je naposledy, co mu ho nesu. Je mu skoro 15 a pořád si nevezme pyžamo. Díky. Fajn. A to taky dám do pračky. Ještě vyčistit zuby. Ale zapni se. Proč mi nejde zapnout kartáček? Ale zapni se. Už. Tak, vypnu. Může jít další. Jo, jdu taky spát. Teď kdo? Já. Ježiši, ty kytičky. Kde mám pyžamo? Tady. Ještě nasadit budíka do školy mám. Dobré. Tak. Pyžamo tu mám. Dám do koše. Tati, on se to... Prostě brácha přede mnou neutřel. Vidíš tady ty kapky? A s tím jde jako do postele. Asi jo. Já ho příště zabijem. Tak jestli napustím trošku plynu, ale vodu si pouštět jako nebudu, k čemu mi to bude. Tak, pořádně se umyju.
hezky čistá musím být. Já jsem na rozdíl od něj udřu pyžamo. Tak. A vyčistit zuby. To není můj kartáček. Na. Tak, konečně. Dobrou, tati, mám tě ráda. Dobrou, Eli. Teď jdete, kdo? Já klidně. On ty fakt nic neumí vzít. Nikdy. Župan, nebo prostě jako tohle. Tak. Dát kytku. Pořádně mejdla si tam dám. Oni se ho tam ani nedají. Oni se opláchnou jenom vodou. Zase zapomněla utřít. To je jedno. Dobrou, tati, dobrou. Odložit brejle. A spát. No a teď jdete vy dva asi. To mám jít jako spolu. No. Ježiši. To taky nemyslíš vážně. Teď asi ano. Podej tam co nejvíc špěny. Jo. Pojď. Prostě jako, že to je zavřený, jo? Protože jako já to asi jinak je takhle neumiju. Upadla mi houbička, to je jedno. Kde máme ručníky? Tady. Taky jsou 3. My jsme si taky nevzali pyžama. Ty máme až nahoře, teď je to jedno.